to peklo. První 2 kiláky dobrý. Tenhle týden začínám 15 angličáků a je to docela záhul. Miluju jízdu z kopce, ale aby byla jízda z kopce, musí bohužel být jízda do kopce. Zažívám asi krátkodobý přetížení. Včera 20 kiláků plus hodina a půl zumba, dneska jen 6 kiláků běhu a 14 angličáků ráno a bolí mě celé tělo. Jo, to půjde. Půjde, že? Úplně pohodička. Jasně. Co vám řekne hezkého? Co vám řekne hezkého? Je to docela teplý. Super. Super. Tak už mám první zranění. Včera jsem si u volejbalistů asi namohla koleno. A noc jsem kvůli tomu nemohla spát. Takže vím, jaký to je, když vás něco bolí a musíte jít běhat. Běh do kopce, dešti, v bahně. Prostě nejsem žádná princezna. Už jsem nachystaná na jakýhokoliv Spartana. Začínám milovat běhy v dešti. Zvládla jsem víc, než jsem původně chtěla. No, jako dneska to byl indiánský běh a pochopila jsem, že když si dám večer víno a klobásky, tak nemůžu mít 100% výkon. A prostě jsem, ale každý den nemůže být posvícení, no, nemůže být na sebe člověk naštvaný a jsem ráda, že mám obě 2 achilovky, ale jako není to sranda, no. Už vím, jak si připadají mý sportovci. V rámci přípravy jen ještět. Je fajn, že se můžu aspoň slíct, což na Spartanovi asi nebudu moct. No ty vado, docela dobrý. Tak jo, tak teď jdu na ty svý věci. Myslela jsem si, že to bude asi horší. Tak jo, 4. srpna a dneska jsem poprvé dala 100 angličáků. Ta kvalita už je taková so-so, ale je to tam. Chceš vám říct něco před smrtí? Ty vole. Poslední slova před smrtí. Ty vole, chcípnu. Tak to bylo skutku hluboké poselství o smrti. Moje tělo se asi bouří. Teď jsem po běhu, v závěru do kopce, palily mě lejtka, tekly mi slzy a hyperventilovala jsem jako prase.
Sobota před závodama, spala jsem sice do 9, ale včera večer trošku whisky a k obědu burger a začínám být maličko nervózní. Tak jo, dali jsme to, hrozně lilo, strašně to klouzalo, překážky, tady jsem si myslela, že jsou hrozně easy, tak vůbec easy nebyly, ale dal jsem lano!